bludiště až na to, že budu rychlejší a rychlejší. OK, takže teďka mám rychlost 10, protože jo, už jsem trochu chodil a tady nějaký lidi jsou extrémně rychlí a někdo tady jako trénuje, což a já si budu trénovat, protože já chci chodit aspoň normální rychlostí a ne jako nějaký šnek, takže OK a můžu normálně trénovat. Aha, to je AFK farma, OK. A já to radši budu trénovat chozením normálním, abych viděl, jak se zrychluju a zrychluju. A jinak máme tady nějaký pety, OK, tenhle za Robux a nubák je za 10 coinů a mám 0. No, už si myslím, že už mám dostatečnou rychlost, abych mohl jít semka. Aha, no, to asi jsem kecal. No, tak to je blbý. A ještě tady nějaká energie, no, tak já to musím zpátky. Ježiši. No, tak to budu ještě muset trénovat. Aspoň abych měl 100 té rychlosti, protože jako já si myslím, že to bude lehký. Na to, že tohle je ta první stage, no tak to tak lehký není. No, OK, aha, tady můžeme trénovat tady tu energii, tak budu trénovat energii. Jak se to trénuje? Hej, já jsem nemůžu. Já musím checkpoint 4 se dostat. To však tohle checkpoint 1, no, tak to ještě bude. Tady napadám si ještě z té rychlosti a zkusím to. Teďka už nejsem zase tak pomalej, teďka to vypadá, kdybych běžel. Tak, teďka už to jdu zkusit a podle mě jsme stejně rychlí, což je dobrý. Okay? Oni jdou na týpka, doufám. Nice, no, tak on mě odved. A co to, hej, kámo, ten bacon je naspídovaný. Dobrý, jo, tohle dám, nice, checkpoint 1. Jo. Dobrý. A co tady? Dostal jsem 10 coinů, to je nice. Díky tomu asi dostaneme nějaký boosty, neboli ty pety a ti nám asi budu dávat víc té rychlosti. No to je jedno. Co tady? Druhý checkpoint tady bude a tady koule. A aha, no jak to máme dát, jo? Týpek nám to teda ukazuje a to však to je lepší jak tam, to snad ne. A no, a však já jsem se to nedal. No tak já se aspoň koupím toho peta a proč jsem se nedostal na ten checkpoint. No to už je jedno. Já stejně jsem chtěl toho peta nubáka a doufám, že dostanu tohle legendárního balera. OK, vypadá docela vtipně, jak se točí. A hele, dostal jsem 20%, to není nejhorší, nice, OK. Equipnu si ho. A teďka získávám víc rychlosti za chůzi, nice. No tak teďka jsem podle mě zase dostatečně rychlej. No tak tohle uděláme jak minule. A to se dál už dostaneme, tady už je to easy. OK. Oni mi ho, že nemůžu dohnat, no. Jaký to je, No dobrá, máme dalších 10 coinů a jsme zase u téhle koule, může se dostat, jo, nemůže se dostat až sem, no. Tady to budeme muset naplánovat a já půjdu hned, jak zmizí ta koule. A jsem tady, tak byla rychlovka, nice. OK, a jdu. OK, ne, já tam se nedám. Dal jsem to a jdu hnedka. OK, si na to dám. Nice, dal jsem to. OK, teďka tady je zase napsaný nějaký go, až jdeme. A to, co je tohle? To je lepší a lepší, nebo bude se to tady propadat? Tak to je úplně lehký, bro. OK, tady to, aha, no, tak tady se potřebujeme více rozběhnout. Přeskočím to. Nice, přeskočil jsem to jen tak. OK, tady už to nepřeskočím, ty magore snad. Já jsem myslel, že to bude lehký, ale já to asi nepřeskočím. Ano, měl jsem pravdu, no tak počkej, co? Já mám 10 coinů, tak to si můžeme koupit rovnou další vajíčko, no tak je nice. Tak to si koupíme. Tak jdu si koupit tohle vajíčko, můžu jedno a pak ještě tohle si můžeme koupit. Dostal jsem nějakého brečícího peta. Je sice lepší, ale má nejhorší raritu z tohohle, no tak já si koupím ještě zase tohle nubovský. A mám zase tohle peta, nice, snad se můžu equipnout 3. Můžu, no. Teďka získám už 2 rychlosti za chůzi. Teďka už bych měl dát ty mosty a jsme zase u koule. Wow. No, ta koule je tak pomalá, no, teďka už bych to nestihl. Zmiz, tak jdu. A chvíli si počkáme, tak podle mě už můžu a jdu hnedka, OK, a hnedka bude tady, tak jdu, OK, a budeme zase tady, nebylo to tak těžký, máme dalších 100 coinů, máme zase 110 a teďka tohle už bychom mohli dát do 3. checkpointu, cože jo, prostě a OK, teďka už skáču určitě, ale určitě víc, což to je nice, ale doufám, že přeskočím mají tady, OK, tak já jsem to malem neskočil, no tak tady to nedoskočím, ne, pane jo, kámo, jak to mám dát? OK, já si naplánujem 400 rychlosti, abych to dal, no, OK, budu chvíli tady hodit do kolečka, už mám 400, teďka už mám víc a přeskočím to, OK, no tak já jsem to nepřeskočil, ježiši, ne, tak máme ještě trénovat, buď si můžu koupit tady další vajíčka, nebo upgradey za 350, já bych si možná, i když já nevím, jestli se to úplně vyplatí, protože jakože není za stolik, ale jo,
nafarmím si 350 coinů, aby jsem si mohl koupit větší level rychlosti, abych dosával zase víc rychlosti. Asi dvakrát každý checkpoint tady obejdu, no přejdu. Koule už to už není potíž. Počkám si, až zmizí. Tak, adu. Uhni, dobrý, jdeme. Když se zase počkáme a jdeme. Nice, teď budeme zase u mostu. Doufám, že přeskočím tam ten, který jsem předtím neskočil. OK, tohle taky přeskočím. Hop, easy. A kámo, co to je, kámo? Já tady prostě jdu přes most a typek to přeskočí celý. Musím se na tohle rozběhnout. Když tohle nemá vliv, neptejte se, proč to dělám, OK? A ten poslední, tak to asi nepřeskočím. Doufám, kdybych to přeskočil, tak doufám, že bych měl 350 coinů na to. Jdeme na to. Ne, kámo, já vždycky prostě, tak já půjdu ještě jednou teda. No dobrý, už jsem tady hnedka u koule, byla to rychlovka a OK, tady musím počkat, zase rychleji nejsem. Dobrý, a jdu semka. No dobrý, už jdu, úplně speedrunu a zase jsme u mostu, to bylo teda rychlý a už má 330 coinů, tak buď se můžu zabít, a nebo prosím můžu jít do třetího checkpointu, což doufám, že to dám. A zajímá mě, kolik mi dá třetí checkpoint peněz, jako. Kdyby hodně, tak by mě to potěšilo. Okay. Teďka budu mít 700 rychlosti, ale abych to měl, tak si to ještě tady nafarmím. Tak, mám toho. Nice. Kolik dostanu? OK, 500. Tak to je docela dobrý, no ne docela, to je hodně. A co tady? Tady je vlak a máme utíkat před vlakem. Aha, no tak kámo. Aha. No tak tu musíme být mega rychlí. To nevím, jestli zvládnu, no. Mám tady ty peníze a na další upgrade potřebuje 700. A jo, abych se mohl trénovat tu staminu, tak musím jít přes ty mašiny. No tak to bude hodně blbý, to se mi vůbec nechce. Tak já si nekoupím peta, asi si našetřím další upgrade, což bude dobrý. A v dnešním videu bych se asi chtěl dostat přes toho mašinka Tomáše, protože toho musím překořit, to je jasný. Jsem zase u mostu, málem jsem spadl, ale to je neopatrnost. Dobrý. Teďka už to vůbec není těžký. Předtím jsem se u toho úplně jakože zastavoval, nedával jsem to. Teďka to skáče normálně, no. Zase budu u mašinky, ale jako já se obávám, že to zase jako nedokážu dokončit. Koupím si hnedka upgrade. Já jsem si mohl koupit i tu staminu, však já jsem myslel, že to jde jenom trénovat. OK, adu. Hnedka rychle. OK, no tak to bylo rychlejší, než jsem si myslel. No, ježiši. No, tak to je blbý, já si koupím 3 vajíčka. Aha, to je pay to win, OK, tak to otevřu to takhle po sobě. Zombie, to je dobrý. Ale jak jsou legendárního, proč jsem legendary? No, tohle není úplně, co jsem chtěl. Jak jsou teď legendárku, prosím, padni. No, OK, tak jdu si do petu, equip the best a snad mi to bude dávat, už to dává, OK, 5 rychlosti za 1 krok, tak to je mega dobrý. Už mám rychlost 1000, teď to bude úplně easy, ale ta mašinka furt, jako ten mašinka Tomáš, to asi nezvládnu vůbec furt. Je ten je extrémně rychlej a zkusím, OK, tak tohle bylo riskantní. Dobrý, jdu. Hej, cože? Kámo, tak to se stalo zase. Pane bože, já jako, hej, no dobrý, jsem zase u koule, která mě zabila. A teďka se radši počkám chvíli. OK, dobrý. A tahle už odskočím, dobrý. A jdu semka. Teďka se můžu úplně rychle, úplně easy. Už je to jiný než předtím. Dobrý, jdu. A už zase budu té mašiny, která mě jakože úplně zajela. A já to zase nedávám pocit, protože já nejsem o tolik rychlejší. Já se jako můžu kouknout, ale... já jsem to ošidil. Já se kouknu za sebe. Snad to dám. Yes! Nice, kámo! Tak tebe jsem občural, kámo. No tak, protože jsme se dostali až za mašinku, tak já bych tohle video ukončil. Neptejte se, jak jsem se dostal semka. No.